za Líšeň, ale až po akci Ikugara. No a málem bylo chvíli opět skvěle hrající Miskovič. Dobře to teď udělal Ikugar. Zbavil se svého strážce Ševčíka. Souboj zase s Jeřábkem. Ikugar skončil na zemi. Už po druhý. Asi nezvolil úplně nejlepší obutí, ale teď to vyřešil dobře. Přenesl balon úplně na druhou stranu, kde je mnohem volně. Června. Ikugar podržel balón a byl faulován. Teď se sice Málek hodně... balóny, tak standardky ještě ovládly vzduch. Krkolomná rozehrávka domácích měla rychlý konec. Ikugar. Další centr do pokutového. Kenneth Ikugar má určitě parametry na to, aby mohl zakončit. Také, že on se dostal takovým polonůžkám.
Už se ty počty ale přelily na hostující stranu, přestože se dostal k zakončení nakonec Kenneth Ikugar, tak to nebylo. Už se ty počty ale přelily na hostující stranu, přestože se dostal k zakončení nakonec Kenneth Ikugar, tak to nebylo. Dobrý balón na Ikugara. Má proti sobě Jeřábka. Předává Kantinovi. Jehož levá noha trefila pouze ona Lutonského. Lutonský ale netrefil přesně Málka. Ikugar a jeho šikovné sklepnutí. Krásně zrychlil hru a Teď zase svedl tvrdý souboj. Nebylo to ale nakonec úplně úspěšně, takže hraje Kantin. A hned byl na podzim nejlepším golmanem soutěže a hned se o něj začali zajímat prvoligové kluby. Kučera nespracoval dobře, takže hraje Ikugar. Po něm, aby se znova porvalo místo. Mimochodem stále velmi mladý hráč, 21 let. 22 mu bude 13. června. Ale jenom dobře, že Ústí dává šanci takhle mladým hráčům, protože ty kluci jim to potom můžou v budoucnosti vrátit a nejenom... Pozor na tuhletu šanci, která končí těsně vedle. Teď zafungovala host útočník, tentokrát v obranné práci. Jan Silný a zase strkanice mezi oběma muži. Dobrý balon na Ikugara, který ale netrefil úplně přesně, jak zamýšlel.